Dobrý den, rád bych vás seznámil s naší prací, kterou jsme publikovali o desminopatiích v Journal of Clinical Medicine. Desmín je bílkovina, která se podílí na architektuře srdečních a svalových buněk. Mutace desmínu způsobují těžké kardiomyopatie a dále závažná svalová onemocnění. V naší práci jsme vyšetřili kohortu pacientů s neobjasněnou etiologií kardiomyopatie. A u těchto pacientů jsme zjistili v 6 případech vzácnou variantu desmínu. 2 z těchto variant byly známé patogenní mutace, 4 varianty byly varianty nové. Pomocí stanovení exprese desmínu ve vzorcích myokardu a v tkáňových kulturách se nám podařilo přinést důkazy pro patogenicitu nových variant desmínu. Dále jsme podrobně vyšetřili mitochondriální funkce u našich pacientů s desminopatií a prokázali jsme větší tíži mitochondriální dysfunkce u pacientů s desminopatií nežli u ostatních pacientů se srdečním selháním a srovnatelnou pokročilostí onemocnění. Z klinického hlediska byla naše práce přínosná v tom, že jsme mohli identifikovat v rodinách nosiče patogenních variant desmínu a u nich cíleně vyšetřit riziko pro budoucí vývoj kardiomyopatie. Dále jsme u 2 pacientů reklasifikovali na základě genotypizace původní diagnózu onemocnění. V jednom případě byl pacient původně veden s diagnózou mitochondriálního onemocnění, v dalším případě jako zánětlivá kardiomyopatie. V obou případech jsme potvrdili diagnózu desminopatie. Z výzkumného hlediska je pro nás tato práce významná v tom, že směřuje směrem k objasňování molekulárně genetické etiologie kardiomyopatií a to je oblast, která se bouřlivě rozvíjí a hledají se možnosti specifické léčby těchto onemocnění. Práce byla realizována v multidisciplinární spolupráci. Podíleli se na ní genetici, především paní doktorka Krebsová z kardiogenetické ambulance, dále tým profesora Kmocha z první lékařské fakulty, tým profesora Macka z druhé lékařské fakulty, dále patologové, profesor Zámečník z druhé lékařské fakulty, patologové IKEM, dále byly vyšetřeny mitochondriální funkce za pomoci týmu doktora Houšťka z Fyziologického ústavu Akademie věd, a funkci tedy v tkáňových kulturách jsme vyšetřovali s pomocí týmu profesora Miltinka z Bad Oeynhausen. Chtěl bych velice poděkovat všem kolegům, kteří se podíleli na realizaci tohoto projektu. Chtěl bych poděkovat také pacientům a jejich rodinám.